Sdružení Za 5 minut 5 uspořádalo v červnu další v řadě jednodenních prodejních výstav. Tentokrát šlo o práce žáků základní umělecké školy v Brandýse nad Labem. Odpoledne ve výstavních prostorách Brandýského zámku otevřelo hudební seskupení Čelisti, kteří návštěvníkům zahráli ve flétnovém obsazení a s basovou kytarou jazzové melodie. Výstava měla dvě části. První z nich byla sestavena z prací dospělých absolventů výtvarného kroužku, kteří pracují pod vedením Kláry Vodstářové. Ve druhé části vystavovali svá díla žáci výtvarného kroužku pod vedením výtvarnice Aleny Kubizňákové.